Lidový zpěv a kosení louky je kombinace, která neodmyslitelně patří k sobě. Tedy alespoň několik posledních let v Bulharech. Zdejší mužský sbor tu každoročně pořádá kosení louky, na kterém se pravidelně scházejí soubory z dalekého okolí. Letos v krásném prostředí u řeky Dyje zaspívali mimo jiné také soubory z Maďarska a z Polska. Kdo tě bude luko kosit, až já budu šablu nosit? Luka, luka, nepokosená. Letos je to 10. ročník jubilejní, je tady 11 souborů, a máme tady vlastně letos je takové mezinárodní trošku, protože máme tady z Polska dětský soubor Hulajníky, s těma jsme navázali družbu už někdy v roce 2003, a takže jsme to jenom tady trošku obnovili a máme tady dneska ještě soubor z Bakonšarkány z Maďarska. Já jsem si všimla, že jsou tu i Lužice, Mutěnice, soubory, které to ještě nebyly. Znamená to, že jste to letos obměnili? No, letos jsme to trošku obměnili, dalo to práci, než jsme to všechno obvolali, ale myslím si, že se to zadařilo, je to pěkné, chlapi zpívají nádherně, takže myslím si, že můžeme být spokojeni. Sluníčko trošinku nám pokulhává letos, ale je pod mráčkem, takže je to akorát. Dvakrát po sobě to tady vyhráli kluci ze Slovenska, ale na ty jsme neměli nikdo prostě, jo, to podle těch sokolíků z toho Slovenska mohli klidně udělat kombajn. Tady to kosení je taková spíš taková sranda. Jo, je to nazvané jako mužácké kosení louky, ale je to takové spíš jenom taková sranda. Potom poděkujeme vlastně všem, kteří tady kosili, udělali mi první cenu, nejlepšímu sekáči a potom budeme pokračovat vlastně po oficiálním programu, budeme pokračovat s cymbalovou muzikou. Tak nás totálně všechny rozdrtil Kazi z Polska! Za 10 let se tu vystřídalo mnoho souborů z blízkého, ale také z dalekého okolí. Letos poprvé se například zúčastnili soubory z Lužic a z Mutěnic. Překvapilo nás to, je to moc pěkné, zajímavý nápad. V podstatě takové zpívání v přírodě moc často nemáme, takže jako je to hezké. A co jste si připravili? Samozřejmě jsme se snažili najít nějaké písničky tematické, takže tam bude něco o Lužce, o kosení a podobně, ale samozřejmě něco o víně, něco možná o Mutěnicách, uvidíme. Kdo tě bude rolí orat, až já budu možná se já. Rolí, rolí, nebo oráde. Loni jsme tady byli poprvé a strašně nás to nadchlo, že ta atmosféra a prostředí Dyje, nádhera, nádhera, nádhera. A takže jsme přijali znovu tohle pozvání a jsme šťastné tady. Nabíjí nás to obrovskou energii a tady ta prostě opravdu ta atmosféra je úplně úžasná. A co kosení, jak se vám letos dařilo? No, kosení úžasný, kosila moje sestra a naše kamarádka tady spolu Bobule a zařídili jsme novou tradici, štafetu. Doufám, že se ujme. My jsme kosili jako první a myslím si, že nejlíp, protože to byla mokrá tráva. A to jste zaspívali?
No my jsme zpívali všechno kosecké písničky. My, to abyste věděli, my jsme soubor, který je z Bánova a z Bánova jsou všechny písničky. My tam máme takové vlastně simrmanovské, že nám se líbí písničky, nech jsou odtud stama, tak zpíváme všechny. A měli jsme takovou teorii, že všechny písničky teda jsou z Bánova. A Bánov je jako česnekářská oblast a semenkářská, takže tetičky, a my máme takovou teorii, tetičky, které prostě bánovské písničky vzali a roznesli to po republice, každý si to upravil, a takže všechny písničky jsou původem z Bánova.